Vanda Hübnerová. Herečka. Klaunka, komička, mimka. Co? To byla taková... Jo, teď pojedeme na něm, to pojedeme. Výborně. No ne, ty máš krásné představení Slávy dcery. Ano, je krásné. Připravte znova. No ne, ale mě zaujalo, že to je představení, které hrajete v La Fabrice. A čtyři herečky. Ano. S jemnými schopnostmi klaunery. Většinou tak v představení bývá. Jako co, že jsou tam herečky čtyři. A herci. Čtyři. Čtyři. To bývá, že bývají čtyři? Ne, ne, že jsou to herečky, že jsou to herečky. Tak... No ne, ale vy tam řešíte zásadní problém, jsou to dítka slavných otců? Ano, ten název je vlastně takový dvojsmysl, Slávy dcery. Všichni to, ty jsi první, kdo to nekomolí, všichni říkají Slávy dcera. Jsem stoučil, protože se každému vybaví epická báseň Jana Kolára. Slávy dcery jsou dcery muže, který se jmenuje Sláva a zároveň je slavný. A jsou to čtyři nevlastní sestry, který slavný klaun tak jako trousil světem. A... Jaká autobiografie? Ne. Co, samozřejmě je to inspirováno jako částečně životama nás všech, které v tom představení účinkujeme, i Natálka Kocábová, která napsala scénář, Anička Polívková, Bára Lukešová, Maja Štípková, vlastně všechny máme, všechny jsme dcery svých otců, se kterými se nějakým způsobem musíme postupně v životě vyrovnávat, tak jako to má každá dcera se svým otcem, akorát, že ne každá dcera má otce slavného a vyrůstá v nějakém jeho stínu, dá se říct. A ještě navíc ten slavný otec uteče ve chvíli, kdy je ta dívka malá. Aha. Takže vlastně celou dobu touží potom nějakým způsobem se s tím tatou potkat. No a o tom vlastně je to představení. Takhle to vypadá jako velká tragédie, ale je to komedie. Hmm. Protože ve výsledku všechno... Rozdevlátá umělkyně, zaťatá psycholožka, neurotická učitelka a věčná cynička. Ty hraješ přesně koho? Tu cyničku a je to spisovatelka. No. Spisovatelka. Ano, je to takové alter ego Natálky Kocábový. Jo, takhle. No a ty jsi zmiňovala, tak se nevyhneme tvým tatínkovi. A Boris Hübnerovi to bylo těžký, takovýhle tatínek? A pravdu. Já myslím, že já bych na to asi v každé fázi života odpověděla úplně jinak. A teď, čau tati, vlastně tímhletím představením jsem tak jako uzavřela takovou tu kapitolu toho odpuštění. Mm-hmm. Ty jsi totiž někdy říkala, že tatínek ti dal do vínku nesnesitelný hübnerovský humor, no který to, používal... Takhle jsem udělala ten pozdrav, takhle já si pamatuju, že když jste se potkávali, tak takhle tě táta zdravil, no, tak jsem to zopakovala. To on takhle dělal všude, furt a pořád? No, pak ke stáru, když už jako nehrál na jevišti, nebyl v divadle... On bydlel tady na Smíchově nahoře na Cibulce, tak třeba hrál lidem v tramvaji, v autobuse a na Smíchově tady v obchodním centru je taková anglická telefonní budka, je to udělaná, teď je to jako knihobudka, je to tátová budka z jednoho představení, která stojí před prodejnou, kde prodávají časopisy, tabák, cigára. A tam měl táta takový malý plácek a chodil tý prodavačce tam hrát, když měl náladu a chtěl prostě nějaký publikum. Takže ještě po jeho smrti, já když teď do té knihobudky nosím knížky, aby si to lidi mohli půjčovat a brát a tak, co sbíráme po kamarádech, tak ta paní, která tam pořád pracuje, vždycky říká, paní Hübnerová, mě se tak stejská potom tátovi, nemohla byste mi tady trošku něco... A ty? A já tam trošku, jako no. Ale já nekouřím, asi u ní nemám co kupovat, že jo, bulvární časopisy si taky nekupuju, tak tam vždycky chvilku tahám za provaz nebo jdu proti větru a no, ona je spokojená. Tvůj tatínek to dělal rád a s oblibou všude. To muselo být hrozný pro tebe jako pro dítě, když jedeš v tramvaji s tatínkem. Já jsem aspoň s tatínkem v tramvaji právě nejezdila, potom je to představení, no. Jo, takhle. No.
No a takhle v určitém věku to člověk těžce nese, ne ty slavné rodiče ještě. No, tatínek zlobil, tatínek zlobil. No, tatínek zlobil. Jak to vypadalo, když jsi mu chtěla dát pár pohlavků? No, tak tatínek třeba, jeho oblíbená věc v restauraci byla, když na stole byly takový ty slánky, pepřenky, že jo, takový ty skleněný, který měly oba ty konce stejný, tak vždycky přinesli to jídlo, tu polívku, táta vzal tu slánku, rychle si ji otočil v ruce a solil. A solil tak dlouho, než stichla celá restaurace. Všichni od těch stolů si říkali, no to snad není možný. On si získal tu pozornost, odložil tu slánku, vzal tohle. A tak, vždycky měl něco pro pobavení okolo sedících hostů. To muselo být nesnesitelné v určitém věku, ne? V pubertě zvlášť. V pubertě zvlášť. No tak ale u tebe to nevypadalo na herectví dlouho. Maminka nechtěla, aby si šla na herectví, pokud vím? Ne, maminka tady sedí někde. Aha. Tak já to jenom doplním, ta maminka říkala... Maminka říkala, že herectví není řemeslo. Ne, maminka mi nic nezakazovala, maminka je malířka, takže měla pro to pochopení, ale právě, ano, přesně jak říkáš, že to není řemeslo, takže já jsem vystudovala řemesla, jsem vystudovala ještě fotografii, než jsem šla studovat to trapné řemeslo herecký. No. Fotografii, chápu. Vím, že jsi chtěla fotit, nebo že jsi udělala fotku, jako nějakou ručníkovou práci, o reportáž o neboštících? Ano. Optimistický takový pohled asi? Ne, to byla taková rebelie. Mně zemřela babička. A zemřela mi, když mi bylo 18. A to byl zrovna maturitní ročník na grafické škole, kde jsem studovala fotografii. A téma bylo reportáž. A když babička zemřela, tak jsem jí chtěla udělat svoji vlastní květinu, kterou jsem jí na tu rakev chtěla dát. Nechtěla jsem takový ten uniformní věnec, co vyrobí ta pohřební služba. Takže jsem jí vyrobila květinu a šla jsem tak jako dozadu, velmi drze, tam, kde je vstup zakázán a tak, tak jsem tam tak jako vlezla, že tam dám tu květinu, aby tam položili to. A tam jsem uviděla věci, které jsem vidět jako neměla. Tam různě zřízenci svačili, na těch rakvích seděli, venku pršelo, tam vykukovala takhle jako ruka a tak. A to bylo jako pro mě to byl příšerný zážitek, pak jsem viděla, jak tam různě převěšujou ty pentle na těch, přepichujou ty kytky, aby se ty věnce nemuseli to. Tak jsem si říkala, tak tohle to je teda jako fakt, jako to by měl někdo jako vědět, jenomže byl hluboký totáč, nebylo kde si stěžovat. Tak jsi šla na foťák. Tak jsem vzala foťák a na tajnačku jsem chodila na ten hřbitov, když byly různý pohřby, ze zadu fotit. Jak to dopadlo? No a byla jsem ale, přestože mi bylo těch 18, tak jsem byla tak hrozně blbá, naivní. Měla jsem nádherný záběr, nádherný fotky. Vyvolala jsem ty negativy a šla jsem za profesorem a říkám, podívejte, tady to mám. A teď mám normálně, takhle jsem udělala ty kontakty tenkrát, že jo, ještě se nastříhaly filmy po 6 okýnkách, dalo se to pod sklo, prosvítilo, udělali se kontakty a ty jsme to prohlíželi. A on říkal, to je zajímavý, to je, no a ukaž mi ty negativy, tak zítra to budem zvětšovat. Mhm. A už jsem se k negativům nedostala, fotky jsem ani nezvětšila. No, takže tenkrát ta doba prostě takhle jako neto, no. Ale minule, když jsem u tebe byla... S čím jsi odmaturovala? S aktama. Jo. Takže od mrtvol. Honila jsem svoji nejlepší kamarádku po malostranských střechách s igelitem a balila jsem jí do igelitu a fotila jsem aktama. To mi připomíná, ty vůbec máš nějakou obsesi na igelit. Co to bylo za tu bundu z igelitových sáčku od mlíka? No igelit je takový zvláštní materiál, ten mě provází, já ho docela i často používám jako takovej lacinej efekt do divadel, kde nejsou prachy na dekoraci, tak aha, kupujeme takový ty igelity, který si dávají lidi na, když malujou doma a ono, když se do toho foukne větrákem a hezky se do toho zasvítí, tak to udělá takový zábavy. Já nemyslím, že třeba Roman v době covidu maloval 3 týdny. Tak jestli ho možná taky... To je pravda. 3 týdny? To máš ty informace? No, ale já jsem až teď přišel, že možná jsi to dělal kvůli tomu, že... Ne. Že jste zaujali ty efekty toho igelitu? Ne, to vůbec. Igelit bylo to poslední, co jsem řešil. Já se rozhodl, že vymaluju.
Ale neměl jsem barvu a bylo všechno zavřený, že jo? Tak jsem volal tchánovi, jestli nemá barvu, ten měl barvu, přivesí a přivez mi váleček, ale ten pamatoval i Masaryka. A já jsem říkal, no ne, to dám. Takže jsem to rozdělal všechno a když jsem tím válečkem měl na tu stěnu, tak ta barva kompletně skončila na mě a stěna byla v podstatě suchá, což mě úplně pobouřilo, takže jsem začal úplně jako silou na to. Skončilo to tak, že se začala odlupovat ta omítka. A já 3 dny tu spoušť vlastně dával dohromady do původního stavu. Pak se zavali malíři a vymalovali. Jo. Když už to šlo. Tak to ty asi jako ten igelit používáš jinak, ne? Co to tedy bylo za tu bundu někde na škole? To se do dneška traduje po Praze. No, tak já jsem jako měla takový rebelský období. A teď to taky ve školách je, že jsou ty svačinky. No. No, tak teď se dbá na zdraví dětí a rozdává se zelenina, ovoce hlavně. A tenkrát jsme museli pít takový ty 4-litrový mlíka v těch igelitových sáčkách. Strašně to páchlo. Protože v té přepravce, že jo, takhle to tam vždycky hrkli, 2 ty pytlíky praskly, vytekly do těch ostatních pytlíků. A teď to tou houbou s tou křídou, kterou se mila ta tabule, se takhle otíraly ty pytlíky, takhle nám to vždycky pak rozdávala a brčkem a museli jsme sedět a pít to. A já jsem to nikdy pít nechtěla, vždycky o velký přestávce jsme to po sobě házeli, že jo, v té třídě. No a mně to jako přišlo líto, že se to nějak jako ne, že se pak jako vyhodí, tak jsem začala ty prázdné pytlíky sbírat a ušila jsem si z nich bundu s kapucou a seděla jsem v tom ve třídě. A oni mi nemohli nic říct, protože jsem propagovala to mlíko. No ne, no tak je vidět, že už tehdy jsi měla nakročeno k tomu svýmu ranči, co máš dneska, který je neuvěřitelný. Počkej, přes to mlíko. No jasně, od mlíka. Oslý můstek od mlíka je kranči. Kravský můstek, to je spíš takový. Ale, no, protože ty máš ale nádherný ranč, co vím. Je nádherný, děkuju. No tak slepice mají svá jména, všechny. Ano, to mají, no. Mají i hrobečky. U mě má každý zvíře, má hrobeček, teda, no. A máš nějaký jako typ, jak je pojmenovávat, nebo co nějaký ne, to je, postavy, to nebo kolegové herci, jako nebo? Po indiánsku většinou je to tak jako, to jméno přijde s tou situací, ve který to zvíře buď k nám přijde, nebo se u nás narodí, nebo ho někdo přinese, nebo ho k nám někdo hodí přes plot, protože ví, že my se o všechno postaráme. No a jednu dobu jsem teda měla ovce, ty už nemáme, zaplať pánbu. Ovce žijou dlouho. Jako nechtějí plnit ty hrobečky, u nás, nebo to tak vyznělo? I ovce mají hrobečky u nás. A bohužel chudinky vždycky teda to zabalili v těch největších mrazech, takže já jsem potom tu zmrzlou půdu musela vždycky rozdělat velký oheň. Tam jsem stála, až to trošku povolí, pak jsme krumpáčem kopali ty hroby, vždycky jsme nadávali ty ovci, že nemohla umřít, když byla obleva, aby jsme ji mohli pohřbít. No ale protože začínali jsme s 2 nebo s 3 ovečkama a 1 beranem, že jo, tak jako každý nadšenec, tak prostě oni se rodí 2x za rok, některý ty romanovský ovce mají i 3 jehňata, takže během 2 jsem měla těch ovcí 45. A takže jsem je rozdávala kamarádům pod podmínkou, že ta ovce bude aspoň 3 roky třeba žít, než jo, se sežerou. Já jsem ty naše, no a tak samozřejmě všichni chtěli ovce a nechtěli berany, takže já jsem musela dojít k tomu, že jsme berany chudáky museli teda vykastrovat všechny, takže jsme tam měli veliký stádo takových tupých skopců, prostě, který tam jako čekali na smrt, protože my jsme nechtěli jíst, už nemohli rodit, ani nikoho oplodňovat, prostě byli úplně k ničemu. Nakonec ani nechtěli žrát tu trávu, protože zjistili, že seno je daleko lepší, že jo. Takže byli úplně fakt to. Tak postupně teda takhle měli ty hroby a zůstal mi poslední beran, ten zemřel loni na Vánoce, Čenda. To byl jeden z prvních, co se u nás narodil. A on už měl pak strašně artrotický ty přední nožky. Tak jako vlastně už chodil takhle chudák po těch kloubech. A pro pobavení všech vesničanů jsem takovýma zateplovacíma bandážema pro koně tomu beranovi dělala takový ponožky, takový jako návleky.
a dávala jsem mu na to takový molitanový ty, aby když chodí po těch, aby ho to jako netlačilo. Takže to byl takový Meresiev chudák, jako neměli jsme jako sílu, protože on furt papal a furt byl jako k světu, ale už tam byl pak sám. No a stalo se, že se nám vylíhnulo něco z vajíčka. Já nejsem teda, moc to neumím, vždycky ta slepice jedna seděla, ty ostatní tam pod ní snášely ty vajíčka, teď jich tam bylo 40, jsme nevěděli, jsme to prosvěcovali, jestli tam něco je nebo není. No a z těch 40 vajec se vylíhlo jedno kuře. My jsme měli jako velikou radost, takový jako hlivník, teď se ty slepice hádali, která ho bude vodit, takže to jedno kuře vodili asi 4 slepice, protože se mezi sebou strašně jako rvali. No a kuřátko rostlo, pak bylo vidět, že bílý, bílá slepice tam byla jenom jedna, tak oni si teda řekli, no tak to bude asi teda jeho matka, no tak dobře, tak chodil s tou bílou slepicí. No a rost a najednou začali tak jako růstit a zjistili jsme, že to je kohout. No, takže kohout jako furt ještě dokud byl v pubertě, tak ten náš kohout krásný, který se jmenoval Pán prstenů, protože měl ty... Pán prstenů, ano. Jasně, měl ty svoje, ten svůj harem, tak ho tak jako šanoval, respektoval, že ještě jakoby malej. No ale přišla doba, kdy prostě už jako začal trošku jako si vyskakovat, no tak Pán prstenů řekl, hele ne, tohle to je tvoje matka, to jsou tety, nic, ty prostě pryč. Vyháněl ho. No a stalo se takový zvláštní, já to mám nafocený, protože spousta lidí mi to nevěří, že ten kohout se dal dohromady s tím starým beranem. Tomu říkám farma zvířat, hele. A ten starý berán, který byl sám v té ovčárně, tak tam za ním se naučil chodit ten kohout a byli takhle jako spolu. Ten kohout na něm seděl, voždiboval ho a ten, když se vylez z toho ovčárny, když byla travička, tak on vedle něj takhle dával pozor a byli pořád byli prostě spolu ty dva. Takže u nás na ranči se dějou takovýhle velký, hluboký přátelství. No. Já už se vůbec nedivím, proč ty říkáš, že pro lidi je blbá slepice, ale že to ve skutečnosti jako inteligentní. Slepice je strašně vtipný zvíře. Já úplně miluju ten moment, vždycky, když je naučíš na zavolání, a seš daleko a oni někde to si tam tak jako, že choděj, hrabou, prostě tohleto. A ty přijdeš a máš ten kyblíček. A ty zaváš pi, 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 pi a zaklepeš tím kyblíkem. A oni prostě úplně takhle jako, to je tak strašně, já mám vždycky dobrou náladu. A z toho usuzuješ, že jsou to inteligentní zvířata? Ne, říkám, že jsou vtipný. Vtipný. Ale kdo je vtipnej, tak musí vědět, že je vtipnej. Jako oni určitě vědí, že jsou vtipný. No mě pak ještě zavolal, že ty jsi měla nějakýho kohouta, který musí nějak jako nožky masírovat. A ten se do tebe zamiloval, si někdo říkal? Ano, ano, ale to je taková trošku erotická historka. Pojď sem. Já jsem... Erotika s kohoutem tady ještě nebyla. No, protože jsem takovej začátečník, tak jsem... Na jedné sociální síti, nevím, jestli se to tady může jmenovat, no, na Facebooku, jsem se přidala do skupiny Zdravá slepice. A teď já jsem po večerech úplně koukala, co všechno ty lidi pletou jim čepičky, na ty, aby jim nevomrzly hřebínky. A teď všechno, jak kombinovat, co dávat, jak drtit. Správně tam nějaká paní dávala recept na to, jak zpracovat ty skořápky, že je peče v troubě, pak je speciálně drtí, pak je mele, pak jim to teprve dává. No já byla úplně v šoku, co všechno se okolo těch slepic jako dá dělat, ale hrozně moc jsem se toho dozvěděla. Ano, no a stalo se, že Pán prstenů najednou začal chodit a měl takový jako bledý nohy, takový jako bílý. A já jsem si říkala, to je jako co? To má nějaký jako spad do vápna někde, nebo nějaká sádra. A bylo to takový vošklivý, tak jsem to vyfotila, poslala jsem to na Zdravá slepice. Ano. A bylo mi řečeno, že to je vápenka. No jasně. Že má vápenku. A že je to parazit. A že mu to nedělá dobře a že by bylo dobrý, abych jako ho začala léčit. No, tak teď facebooková stránka Zdravá slepice se rozdělí na dvě. Chemie a přírodní léčení. Jasně. Ty, co sbírají vejce, jsou odpůrci chemie, protože prostě ve chvíli, kdy nastříkáš nějaký ty arpality a tady tyhle věci na tu slepici, tak pak nemůžeš jíst ty vajíčka.
Takže taky jsem si říkala, chci jíst ty vajíčka, tak budu... Ano, vlákno B. Zdravou cestou. A tam mi bylo řečeno, že musím večer, když kohout hřaduje... Ano. Když usne, že se musím pod mě, jako abych ho nevzbudila, vplížit do toho kurníku, vzít ho, takhle mu jako stočit tu hlavu, takhle si ho dát pod paží, tam je hlava. A tadyhle takhle visej ty nožky, ty bílý nemocný nožky. A když jsem to dělala poprvé, jak jsem udělala všechno špatně, probudila jsem ho, byl tam hrozný bordel v tom kurníku potom, ale druhý den jsem se zlepšila. Měla jsem kyblík a v něm jsem měla nalitej stolní olej. Ano. Protože vápenka se musí udusit. Ona se pak jako odloupe, musí se to prostě mastit. Teď jsem se chytám. Takže já jsem měla kohouta, takhle kyblík, v puse svítící telefon, abych nezbudila ty ostatní slepice, že jo. A takhle jsem nabírala ten olej, nemohla jsem si vyhrnout rukáv, protože jsem držela toho kohouta, takže jsem měla olej prostě úplně všade. A takhle jsem mastila mu ty nohy. No a to se musí mastit tak 3 týdny. Ta mastí kohouta, ten honí ovce. Pomalu kohout kráčí a vidíš, jak se to takhle odlupuje, máš jako úspěch, je to krásně. A chodíš a mastíš ty prostě. A tohle úplně nadšená jsem byla, že jsem ho uzdravila. No a když už to trvalo, tak těch 14 dnů, tak já vždycky ráno na ranč, když tam jako přijdu, tak všechny pozdravím, udělám si kafe, otevřu ty slepice, aby mohly jít ven. Teď teda chudáci nemůžou, protože je nějaká ta chřipka, takže jsou nám naštvaný, zavřený v tom kurníku. No a otevřela jsem, slepice vylezly, že jo, tam hned tam něco to, kohout. Já jsem takhle držela hrnek s kafem, šla jsem si sednout. On se mnou chodil jako pes. Normálně si vyskočil vedle mě na pohovku, tam takovou. Tak co? Přijdeš večer? Tak když mu masíruješ nohy, že jo, 14 dní. No, no, teda jako chlapovi bych to nedělala, to věc. Já jsem se chtěl zeptat, co tvůj soukromý život, ale to si řekla sama. Takže kohout. Kohout, no, no, kohout. A dobrý, jo. Ne, už je mrtvej, už zemřel. Zemřel, už máme novýho kohouta, ten není tak kontaktní zatím, no. No třeba neměl vápenku ještě. Ještě neměl, ne, neměl, ten je mladý. A na zdravé slepici to vzali nějak jako dobře, to vyhodnotili. Prosím? Na zdravé slepici to vyhodnotili dobře na vlaku. Já jsem nedávala zpětnou vazbu. Nedávala, ne, jenom se tam poučila, jak se to dělá. No. Jaký přírůstek ještě chystáš na letošní rok? Zvířecí? Ne, já jenom čekám, až to ubyde. Teď už nám to stárne, všechno tak jako člověk v té euforii před těma 20 lety všechno pořídil a teď už jenom kopeme ty hroby a doufám, že budu mít... že se dostanu do stavu, že budu jednou svobodná bez zvířátek. Ale ne hned, ne, ještě si... Ne, Ježíš Maria, ještě je tam strašně moc koní, koček. Začala jsem si pořizovat ryby, protože tam máme takový malý rybníčky a poradili mi, že amuři jsou bíložraví. A že nebudu muset ručně vytahovat ty všechny chaluhy a vytahávat to rákosí, který to tam... Tak jsem pořídila amury, to je teda tak jaková historka. Našla jsem rybářství až v Náměšti nad Oslavou, což je ode mě asi 1.25 hodiny cesty autem. A myslela jsem si, že si dojedu pro takový jako menší rybky, tak jsem si dala do kufru, dozadu, do kombíka takový 3 takový barely. A jsou to barely jenom na krmení, takže se nedají moc dobře zavřít ty víka. A jsem říkala, no dobře, tak tam dám půlku vody, koupím si prostě 20 těch rybek, dovezu, vyleju, co je na tom. To prostě, že jo, zvládnu. To je, no. No, takže jsem přijela do té rybárny. Pan rybář tam na mě čekal, říkal, pojďte, já už jsem vám je tady oddělil z té sádky. A tam už
tam skákaly takovýhle obrovský ryby. Já říkám, oni jsou takhle velký. A on říkal, no když jste chtěla, že vám to má vypásat rybník, no tak tyhle by vám nic nevypásly, tak tohle to jsou už šestiletý ryby, jako. A jsem říkala, ale já mám jenom tady tyhle malý nádoby. A on říkal, no, takhle. Já bych to odhad, že když je tam narvem, budou potopený, tak máte tak 50 minut, než se vám udusej. A jsem říkala, ale to mám počkejte, já to mám hodinu až čtvrt domů, jako. A ještě po D1, takže... Takže zítra jsem doma. No, říká, já už jsem sem proto přijala, já to risknu, jako jiný tady nemáte, no tak dobře, tak jsem zaplatila poměrně tučnou částku za ty veliký ryby. Tak jsem si tam dala ty víka, pán mi takhle mával a já jsem jela jako blázen prostě, teď nejdřív z té náměstí na tuto tamto jelo. A teď jsem si říkala, ježišmarja, já jsem to měla nějakýma kurtama, jsem viděla, jak se tam nahybá vzadu. No a dojeli jsme s rybama, teda mluvím v množném čísle, na dálnici, kde bylo zúžení. A zařadila jsem se za kamiony a na dvojku a teď jsem se jenom dívala na ten budík, kdy umřou ty ryby. A najednou se ozvala strašná rána a vyletělo to víko od toho barelu a já jsem ve zpětném zrcátku viděla, jak ty ryby lítaj do toho kufru, jo. Tak jsem v tom v odstavném pruhu zastavila. Vzala jsem si tu oranžovou vestu. Zastavila jsem provoz. Otevřela jsem kufr. Tam nějaký pan, co je? A já mu říkám, prosím vás, já mám ryby v kufru, musíte mě pomoct. A chytali, já jsem otevřela, teď oni vypla, plum, plum. Prostě vypadali jako na silnici. Takže vylezlo asi 10 řidičů. Hrozně ochotně se mnou lovili ty ryby tam. Narvali jsme... Lovil jsem na silnici na dejnice ryby. Narvali jsme zpátky do těch kádí. No, jela jsem to teda asi hodinu 20. Pak jsem ještě to, mám k tomu rybníčku takovej jako kopeček. A jak jsem byla vynervovaná, tak mě nenapadlo, že mám pod tím kopečkem z těch barelů vylejt tu vodu a jenom to. Takže jsem táhla prostě sama ty šílený to. A teď ty ryby už se skoro nehejbaly. Už jsem si říkala, to je konec, to je vyleju a tam budou prostě ty bílý břicha. Což taky chvíli bylo. Já jsem je tam vylila a oni tak jako tam na bok, jako na druhej. A tak já vzala telefon, volám tomu pánovi do té ryby a říkám, oni jsou takový, myslíte, že... A on říkal, vemte nějakou větev nebo to a tak jako, tak proberte je. Tak já vyrvala rákosí a mlátila jsem do té vody. No a normálně jenom asi jeden to nedal. A jinak všichni za chvilku se tak jako blu a takhle zajeli do toho, do těch 2 metrů té hloubky. Tak jsem měla radost asi 14 dní, než začaly nad tím rybníčkem kroužit volavky, který během léta vytahly ty amory všechny ven. Takže se nenudíš, ale to zbudeš. Krásně hospodaříš. Vanda Hitlerová.